Houslový virtuos, můj dnešní host, působil v letech 2011 až 2020 jako nejmladší koncertní mistr České filharmonie. Aktuálně vystupuje s významnými orchestry po celém světě. Na festivalu Zlatá Praha měl v září premiéru dokument režiséra Martina Kubaly Dobře naladěný virtuos, a řekla bych, že dobře naladěný virtuos Josef Špaček je teď se mnou ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem vás teda neviděla někdy špatně naladěného. Stává se to? Naštěstí se to moc nestává, já jsem odmala takový spíš jako veselý typ a nějaký chmury nebo černý myšlenky, až se snažím okamžitě vytěsňovat, a zatím musím říct, že se to daří, tak doufujeme, že to tak zůstane. Já jsem se dívala, když jsme spolu naposledy mluvili, abych měla i nějaký přehled o čem. Bylo to 16. ledna roku 2020 a vy jste řekl, já se na volnou nohu teprve chystám, protože já samozřejmě, už jsem to oficiálně ohlásil, končím v České filharmonii, nicméně budu svůj poslední program hrát až v červnu. Ano, tak je to samozřejmě v té době, ano, leden 2020, to ještě nikdo nevěděl, co nás čeká. Jste nehrál asi v červnu už. Takže poslední koncert v červnu jsem opravdu nehrál v České filharmonii. Nicméně samozřejmě vstoupila do toho pandemie, ale takže všechny koncerty se zrušily a tak, jenže právě ta silná instituce České filharmonie samozřejmě vymyslela způsoby, jak nadále jako pokračovat, takže se hodně točilo, hodně se dělaly streamy, a ještě vlastně shodou okolností a všech náhod jedna moje kolegyně odcházela na mateřskou dovolenou, takže mě filharmonie byla ještě schopná prodloužit smlouvu o půl roku, jo, což vlastně byla ohromná pomoc právě v té době pandemie, takže jsem ještě měl v podstatě nějaký, řekněme, příjem. V uvozovkách příjem a finanční trošku polštář, ale jo, a samozřejmě vyrojilo se mnoho otázek, jestli to bylo jako vhodné rozhodnutí jako končit ve filharmonii, když je takováhle zlá doba. A já vlastně musím říct, že jsem toho nikdy nelitoval. I když to bylo samozřejmě v té nevhodné době, tak já jsem pořád, vlastně když se na to koukám zpětně, tak si myslím, že to bylo velmi jako uvážené rozhodnutí, a které už jsem nechtěl měnit. A jsem za něho rád, a nakonec dopadlo to všechno dobře. mě to právě zajímalo, jak to dopadlo, protože většina lidí na volné noze o tu práci přišla, musela nějakým způsobem k tomu přistoupit. Samozřejmě, no, já si jako počítám k těm šťastnějším, protože tenkrát, že v té době byly občas třeba ty letní měsíce, kdy se jako začalo hrát zase, a naopak samozřejmě hrálo se, ale problém byl třeba v tom, že se nemohlo pořád cestovat. Jo. Takže mnoho třeba zahraničních umělců, kteří měli přijet hrát do České republiky, tak museli koncerty zrušit nebo zrušit jejich účast. A mně třeba se stalo, že mě volali pořadatelé, ať právě zaskočím za nějakého zahraničního umělce. Jo. Takže já jsem v podstatě získával práci těch, co tu měli bejt, a naopak se mě rušila práce v zahraničí. Jo. Takže takhle to trošku samozřejmě nějakým způsobem fungovalo. Bylo to náročný období, ale já jsem určitě byl jeden z těch šťastnějších, kterým jako práce pořád nějakým způsobem chodila. Takže za to jsem vděčný. Houslový virtuos Josef Špaček v 9 letech stál s Josefem Sukem na jevišti, brzy na to taky jako solista s dirigentem Jiřím Bělohlávkem. Pamatujete si z toho něco? No, já si pamatuju, to takovýhle první velký zážitek z Rudolfína, to nelze zapomenout. No, ale zase bylo už spoustu jiných zážitků, byla Berlínská filharmonie, byly slavné koncertní domy, tak... To je sice pravda, ale jako když je člověk dítě, tak všechno je takový jako větší a veliký a obrovitý. Vlastně i pan Suk byl na mě strašně vysoký člověk, který hrál, on hrál, že jo, na housle, který vypadaly hrozně malinký u něho, a pro mě zase byly strašně veliký, a bylo to tenkrát i s panem dirigentem Bělohlávkem, takže opravdu takový dvě prostě hvězdy českého hudebního nebe. A takže jako zážitek to samozřejmě byl, já jsem určitě, to už si ale moc nepamatuju, jestli jsem byl jako nervózní, nebo jestli jsem prostě hrál tak nějak jako trošku to, jak jsem se naučil, to takového nějakého autopilota, jo, že člověk už to měl obehraný, hrál to na koncertech, tak to už si úplně nepamatuju, ale
jako ten zážitek z toho prvního pohledu z pódia do publika, tak to se nezapomíná. No, vy jste potom studoval velmi úspěšně. Když už jsme u vlastně Jiřího Bělohlávka, tak jsem se chtěla zeptat, jaké to je, když máte jeden ze studentských koncertů už ve Spojených státech amerických, kde jste regulárně prostě na slavné hudební škole a najednou zaregistrujete, že v tom publiku Jiří Bělohlávek sedí. Já bych zemřela teda v tu chvíli. No, on samozřejmě nevěděl, že já tam hraju, že v tom orchestru, který on si šel jako poslechnout. To byl náš studentský orchestr na Curtisově institutu. A já jsem ho samozřejmě, že ho poznal hned, protože právě v těch 9 letech, jak jsem s ním hrál, tak samozřejmě věděl jsem, kdo je, jaká je to významná osobnost. Ale tušil jsem, že on určitě vědět nebude, kdo jsem, protože tak jako děti rostou rychle a mě v té době bylo najednou jako 18. Jo. Takže já jsem za ním přišel potom, když jsme skončili a šel jsem se mu jako znovu v uvozovkách představit a on vlastně se jako omlouval, že už si jako nevybavuje ten náš koncert v Rudolfínu, protože tam těch dětí hrálo několik, že jo. Ale byl moc rád, že jsem se mu jako představil a on mě pozval na večeři, protože on tam ve Filadelfii byl a dirigoval Filadelfský orchestr. A tak já jsem šel na ten koncert Filadelfského orchestru a pak jsem šel za ním do zákulisí a on řekl, tak fajn, tak půjdeme do vyhlášené tady rybí restaurace. A to byla vlastně taková moje oblíbená historka s panem dirigentem Bělohlávkem, protože já jsem v té době byl totální jako zelenáč. Já jsem prostě vůbec nevěděl, jak to jako ve světě chodí. A šli jsme, že jo, do té luxusní rybí restaurace a já jsem, že jo, otevřel to menu a teď jsem četl ty všechny takový ty luxusní názvy těch ryb. Svatojakubské mušle, mořský děsk. Přesně. A já jsem tomu ale vůbec jako nerozuměl, že jo, protože tady jako kluk z Čech, kde nemáme moře, že jo, tak jako nějaký ryby, to možná nějakého kapra nebo lososa bych ještě poznal, jo, ale no a tak já jsem jediný, čemu jsem vlastně rozuměl, to menu bylo prostě úplně dole bylo jako chicken, jo, tak jsem si dal jako roasted chicken. No a teď já jsem teda si vybral to kuře a teď on mi ten Jiří říká, ale Josefe, tak si dejte něco pořádného. A mně to ale vůbec nedošlo, jo, jako, že to bylo úplně mimo. A teď já když si pak jako zpětně si na to vzpomínám, na tuhle historiku, jsem si říkal, já jsem musel být fakt takový kuře. Jako. V tom dokumentu o vás, dobře naladěný virtuos, taky v jedné restauraci se svými kolegy stria jíte, a konec konců na tom jídle svým způsobem hodně záleží. To znamená, když budu fajnšmekr na jídlo, budu fajnšmekr i na muziku? Já si myslím, že jo, že to jsou tak pak takový malinký nuance, kdy člověk v tom jídle začne vnímat prostě všechny ty to koření a ty takový ty jemný chutě, jo. Tak to je vlastně takhle podobně i třeba se zvukem houslí, bych řekl, jo. Že jako člověk vnímá, že housle mají hezký zvuk, ale pak když začne vnímat i to, co je tak trošku jako pod kůží toho tónu, tak to je prostě takový to fančmekrovství, no. Před 3 lety jste mě v rozhovoru upozornil na houslové koncerty Beethovenovy, nebo na Beethovenův houslový koncert a řekl jste, je to Everest všech houslových koncertů. To si do dneška pamatuju, tak jsem šla a hned jsem si ten Everest dala. A no a dala jsem si ho vlastně v podání Jitzhaka Perlmana s Berlínskou filharmonií. A potom jsem si poslechla ještě jiné interprety, abych zjistila, že je to stejný koncert, ale po každé to zní jinak. Jak se houslista dopracuje k tomu svému zvuku? Tak já myslím, že těch cest je docela hodně. Taková ta nejobvyklejší je, že člověk, když to začne nebo chce se to naučit, tak samozřejmě si to prvně nějak jako poslouchá. A teď je asi hodně důležitý právě výběr interpreta. Koho posloucháte? A přesně, koho poslouchá. A vy jste zmínila, že jste to poprvé slyšela s Jitzhakem Perlmanem, tak to se vám tak nějak jako vryje, že jo, do té hlavy a teď, když pak slyšíte jiný verze, tak vám pořád se vracíte k té jako původní, jo. Takže to je vlastně hodně důležitý ten výběr jako interpreta, protože to, ať chceme nebo ne, tak nás to prostě do nějaký úrovně jako ovlivní. Jo. Tak to je jedna cesta, nebo jsou i lidi, kteří prostě
přijdou, otevřou partituru a nechtějí slyšet žádnou jako nahrávku a chtějí si to nějakým způsobem jako nasát do sebe, sami za sebe. Ale to třeba u Beethovena není úplně možný, protože to je koncert, který tady už je s náma přes, já nevím, 220 let nebo kolik. No, ale já si nemyslím, že to udělá ten jeden koncert. Já si nějak ve své duši představuju, že ten houslista, virtuos vašeho typu, vlastně ten zvuk nějakým způsobem hledá od toho začátku, až se v něm ustálí a já si poslechnu houslistu a řeknu, to hraje Špaček. Ano, samozřejmě, tak to je jako, a to pak není třeba úplně ten jako typ koncertu, to už je spíš třeba i období, jo, že máme třeba klasicismus a teď my, když se učíme na ten nástroj hrát, tak samozřejmě každý ten houslista má nějaký svůj zvuk, nějakým způsobem tvoří tón, každý má trošku postavený jinak ruce, každý má jinou fyziologii, někdo má tlustší prsty, někdo má těžkou pravou ruku, tak mu to hezky prostě ten tón z toho leze, ale má třeba horší spikato nebo tak, jo, takže jako těch elementů je tam strašně moc a každý je to nějakým jako svým způsobem unikátní a právě třeba trošku v tomhle je třeba to nebezpečí, že když posloucháme moc nahrávek, tak se povědomě vlastně snažíme jako napodobovat, jo, a nejsme úplně potom sami sebou, takže jako já vždycky říkám, ano, je fajn jako poslouchat a mít nějaký jako vnější vlivy, ale vždycky je pak dobrý si prostě jako zavřít oči, sednout si a zaměřit se jako sami na sebe a zasoustředit se na to, jako co my vlastně tomu chceme dát té skladbě a co je jako unikátního v té naší hře, co my do té skladby můžeme dát jako od sebe. No. Mm-hmm. No, v každém případě interpretovat klasickou hudbu znamená předkládat posluchači obrovské množství emocí. Prožijete je všechny? Tak ano, samozřejmě, kromě těch emocí, které jsou v té hudbě, tak my samozřejmě prožíváme i ty emoce toho daného místa. Jo, to znamená, že když hrajeme prostě v nějakém ohromném sále, ať už je to v Berlíně, v Amsterdamu, v Praze, v Rudolfínu, v New Yorku, v Tokiu, tak vždycky prožíváme emoce, který jako nějak vnímáme i od toho publika. Jo, i vlastně i od těch všech členů orchestru, i od toho dirigenta, co stojí vedle vás. Plus nějaká ta tréma, ten adrenalin. Takže ono se to tak všechno jako mísí dohromady. Takže vy máte emoce, co předáváte v té hudbě, emoce v tom sále, plus teda s kolegy a tak dále. Ano. A je to vlastně taková jako směs, která se tak jako prostě mísí a pak, když prostě přijde ten závěrečný potlesk, tak to tak jako všechno prostě jako, to jsou takový ty endorfíny, prostě se to vyplaví a je to právě takový prostě pocit, jak když člověk fakt jako doběhne ten maraton nebo prostě ujede těch několik kilometrů na kole a pak si prostě dá to pivo třeba. Jo, no. že to jsou fakt takový ty veselý hormony, prostě se jako vyplaví a to je na tom to jako úžasný, protože tam je to strašný napětí v tom koncertě, v tom sále a pak když se to vyplaví, tak to je prostě tak jako prostě pocit k nezaplacení. No. Ale musí se k tomu člověk nějak jako prostě dopracovat, musí tu horu vyšplhat. No. Mě by zajímalo, jaké to je, když v nějakém vypjatém houslovém solu uslyšíte v tom obrovském tichu, jak někdo v sále rozbaluje bonbon. nebo jak si kýchne třeba nějakým legračním způsobem, protože to neovládne. Jo. Já bych skončila v tu chvíli hraní. Ne, tak ono třeba, ono jako hodně ruchů se děje při tom koncertě, ale většina z nich jsou tak jako málo slyšitelný, že si toho na pódium nevšimneme, ale pak jsou takový, který jsou fakt jako špatný a to bývá. No, třeba ten bonbon, to je jako to bývá slyšet, no. Pokud to teda někdo neumí otevřít někde v kabelce, tak je to blbý, no. No, samozřejmě, udělá to s váma něco? No, většinou jako já si toho všimnu, ale já pak vždycky mám takového vnitřního policajta, který mě jako řekne, ne, nevšimej si toho prostě a snažím se to jako v hlavě odblokovat, jo. Ale co teda bývá, a to je bohužel takový trošku nešvar, je, že jakmile začne jeden člověk trošku jako kašlat,
a přidá se k němu třeba ještě jeden, tak to občas se strhává jako lavina a to je nepříjemný, protože když si lidi najednou všimnou, že kašle jeden a kašle druhej, tak jako jim to dává takový pocit toho, že oni můžou taky. Jo, takže si začnou všichni prostě čistit trubky. Jo, a to někdy bývá, ale jako, to je tak jako slyšitelný pro ty jako muzikanty na pódiu, že fakt, že když někdy bývají koncerty, kdy je fakt jako, že člověk slyší jako špendlík spadnout, jo, že je absolutní ticho a lidi jsou tak jako vtažení do té hudby. No, ale pak jsou koncerty, kde fakt jako se strhne ta lavina toho hluku, jo, z toho publika. A to teda naštěstí nebývá tak často, ale když se to stane, tak je to blbý, protože vlastně i ti muzikanti na pódiu to vnímají jako, že to ty lidi najednou, že teď je takový ten slabý moment, kdy se lidi přestávají soustředit a trošku takový a ten duch pocit, toho napětí. Vy máte pocit, že děláte něco špatně? No, člověk se jako začne říkat, jako co se děje, jo, proč nejsou vtaženi, protože když jsou jako úplně vtaženi, tak fakt slyšíte ten špendlík jako spadnout. No. Umí se filharmonici odbourat? O, já myslím, že umějí, jako absolutně. Zažil jste to? No někdy? To jo, jako když jsou dirigenti, kteří dovedou jako tak neuvěřitelně strhnout, ale to je vždycky zase kombinace toho místa i těch lidí, protože my to fakt vnímáme, jo. My vnímáme, když vidíme, že ty lidi jsou právě v tom napětí stejně jako my. A jo, to když se pak jako orchestr odbourá, tak což teda musím říct, že u filharmonie bývá hodně často, jo, protože právě ty koncerty mývají jako ohromný náboj a to bývají jako výsady těch prostě nejlepších orchestrů, že ti muzikanti fakt do toho jdou vždycky naplno, jo, protože i když třeba je to ve zkouškách nebaví, protože to je prostě proces, který je náročný a fyzicky jako vyčerpávající, ale na těch koncertech je to prostě, jsou to profíci a jdou si to tam užít. Jako. Můj dnešní host je označovaný za nejúspěšnějšího houslistu své generace, houslový virtuos Josef Špaček je teď se mnou ve studiu. Pořád si hrajete s rukama takhle, to mě překvapuje, to je nějaký zvyk, nebo vás náš rozhovor uvádí do rozpaků, nebo pořád potřebujete s těmi prsty něco dělat? Ne, nepotřebuju, a to je možná, nevím, asi takový nějaký zvyk, no. Já jsem se dívala na dokument Dobře naladěný virtuos, doufám, že ho brzy uvidí i diváci České televize, kde se objevuje v jednom záběru váš kolega klavírista Stanislav Galin, a jedete spolu na kole, což jsem pochopila, ano, že je vaše veliká vášeň. A vy jste tam řekl, že se v cyklistice projeví charakter toho, co se projeví v hudbě. To znamená, jakou hudbu hraju, tak jezdím na kole? Ne, úplně ne. Já myslím, že to bylo spíš přirovnání k tomu, že když, teda aspoň my, když jedeme se Standou, tak když vyrážíme na kolo, tak vždycky řekneme, že pojedeme v takzvaně na pohodu. A ono to na pohodu, ale nikdy není, jo. Ne, to vždycky, že my se pak jako fakt prostě sedřem a vždycky se hecujem a takže vysoký tep a tak. Takže v té hudbě prostě chcete maximum a na tom kole taky. No, takže jako s hudbou je to vlastně podobný, jako člověk si řekne, že si to jako jde užít a pak stejně do toho dá, prostě vyleje do toho svoje srdce celý, no. Kdy jste si naposledy lehnul na kole? Jako lehnul, jako spadnul. No, já jsem spadnul, není to zas tak dávno, naštěstí to byl pád, který nepřivodil žádnou zlomeninu, ale přimělo mě to k jednomu zásadnímu rozhodnutí, že už v životě nepojedu do centra, do Prahy na silničním kole, jo, maximálně na nějakým opravdu horským s širokýma. Nebo na fatbike. Na fatbike by byl výborný, samozřejmě. No, a já jsem si lehnul, to bylo na kampě, já jsem měl po takový tý protipovodňový spáře, aby mě to nedrncalo, že jo, na tom silničním kole. No a pak mě bohužel přední kolo sjelo právě do takhle jako mezi kostky a mezi tu protipovodňovou takovou jako tu spáru a já jsem byl tak rychle na zemi, že jsem o tom ani nevěděl a jako narazil jsem si trošku zápěstí a byl jsem jako hodně nervózní, když jsem jako šel na rentgen, protože mě to trošku bolelo.
A když mě paní doktorka oznámila, že to je jenom naražený, tak já jsem tam řval radostí, jako, že se nic nestalo. Ale jako to mě opravdu jako trošku, to byl takový budíček pro mě v tomhle, že já teda jsem jako hodně opatrný na kole. Já jsem v podstatě za život spadnul snad jenom dvakrát. Jednou ještě, když jsem byl teenager, tak mě to ujelo na štěrku. A to taky byl jako docela nemoc, ne zas tak jako závažný pád, akorát jsem si podřel nohu. No, takže jako v tomhle jako já nějakou zodpovědnost mám, ale možná i moje neskušenost právě z kostek, z centra, kam já nejezdím tak často, tak to jsem se rozhodl, že už v životě to neudělám. Jo. No, to by asi odpadla pěkná řádka koncertu. Můžete hrát v sedě? Kdyby to nebyla ruka, ale noha, čistě teoreticky. Samozřejmě hrát můžu a vlastně se může hrát i jako, já jsem třeba hrál hnedka i ten den, když jsem se narazil tu ruku, tak už večer jsem jako hrál v podstatě na koncertě, sice jsem jako hodně obměnil program a divákům jsem oznámil, že zahraju jenom jednu skladbu. A oznámil jsem jim, proč? Protože já jsem nechtěl rušit svoji účast na tom koncertě, takže jsme zajistili náhradu, hrálo smyčcové kvarteto. Ale já jsem se tam objevil na tom koncertě a vlastně jsem, hráli jsme od Martinů duo číslo 2 pro housle a čelo. A já, i když ta ruka byla taková pohmožděná, tak já jsem pořád byl jako schopný vlastně na ty housle nějak fungovat. Sice to trošku bolelo, ale třeba v, jako dole v základní poloze, v takovým říkáme první poloha, tak tam se mě vlastně hrálo i docela jako příjemně, takže, ale vidíte, to byla zrovna jako náhoda, protože já jsem, to byl domácí koncert, bylo to ve Vinternicově vile, bylo to opravdu jenom asi 3-4 hodiny po tom pádu, jo. A já jsem to, že když jsem to oznamoval těm divákům tam, tak jsem tu ruku jako ukázal, jo, byla prostě jak tenisový míček trochu. A když prostě přišla ta první pauza v tom koncertě, tak za mnou do zákulisí přišel pan doktor Beck z ortopedie z Motola, což není tak daleko od Vinternicovy byli. A říkal mě, pane Špačku, běžte s tím raději na rentgen, jo, že... a já vám to tam zařídím, já vám tam zavolám, běžte tam hned po koncertě. Takže já jsem z koncertu jel hnedka do Motola si nechat udělat snímky a dobře to dopadlo. Já jsem si myslela, že ty z nějakého důvodu, že ty domácí koncerty se odehrávají u vás doma. Ne, to se neví. U nás doma samozřejmě taky jsou a máme jich tam docela dost. Nicméně samozřejmě bývají domácí koncerty i jako v jiných prostorách, když je to nějaká významná vila, jako je třeba ta Vinternicová. A tak my tomu říkáme pořád domácí koncert, protože to je Vinternicová vila, ale v podstatě je to normální jako koncert, který je otevřený jako publiku i zvenčí. Jo. Ale domácí koncerty děláme už několik let a je to prostě nádherná věc, protože pozvete sousedy, pozvete známí, pozvete i nějaký lidi, který neznáte, nebo řeknete lidem, který zvete, ať přizvou zase někoho, koho oni znají, my neznáme. A je to takový krásný jako setkávání a publikum, nebo ti lidi, co tam přijdou, tak mají vlastně jako takovou jedinečnou možnost tu hudbu slyšet opravdu zblízka. Jo? Mm-hmm. Že oni fakt sedí jako metr od nás a jsou v takovým jako úzkým kruhu, my jsme jimi obklopeni. A prostě má to takovou jako fakt přátelskou atmosféru, prostě úplně jinou, než když jdete do Rudolfína. No. Takže když příště na domácím koncertě v Beethovenovi zazní mocné tympány, tak už se sousedí jako nezlobí na vás. Takhle se to dělá. No, je právě lepší ty sousedy pozvat, protože oni se pak na vás v podstatě za prvé nemůžou zlobit a za druhé jsou součástí toho krásného večera, takže... Má to své výhody. Ještě by mě zajímalo, jestli když si houslový virtuos kupuje nový byt pro svoji tříčlenou, čtyřčlenou rodinu, pětičlenou vlastně, je vás pět, tři děti, vy, paní, tak jestli přemýšlí o akustice? Tak o akustice určitě přemýšlím. Samozřejmě je fajn mít třeba dřevěné podlahy i jako vlastně vysoký stropy, protože tam potom to zní jako líp a líp se to nese. Ideálně je mít velký obývák a my vždycky přemýšlíme, nebo když jsme kupovali náš první byt, tak jsme, pro nás byl důležitý i jak je ten byt jako rozložen, jak jsou pokoje, jak jsou veliký a tak. A chtěli jsme jako obrovský obývák, abychom právě tam mohli pořádat domácí koncerty, aby se tam vešel jako docela velký počet lidí, jako když je to jenom byt v podstatě. A
To se nám povedlo, dokonce i světla jsme tomu způsobili, abychom mohli rozsvítit případně jenom jednu část toho pokoje, kde je vlastně v uvozovkách takový pódium. Interpret. kde stojí interpreti a hrají. No a u nás, myslím, že máme rekord kolem asi 40 lidí jako hostů na koncertě. V obýváku, no, u nás. Takže, to bychom u nás doma stáli jeden na druhém. Dokonce jsme tam měli i televizní štáb a jako co se týká obsazení, tak jsme tam měli i malý orchestřík, že nás hrálo asi 10 nebo 11 dokonce. Dokonce právě, jak jste zmínila, tympány v Beethovenově koncertu, tak i tympány jsme měli u nás doma. Sice jenom barokní, takový menší, ale... 11 muzikantů, tympány a 40 hostů, jo. Hezky. No a protože já vím, že vy jste z 5 dětí, vyrůstali jste v paneláku, všichni na něco hrajete. Všichni jsme hráli, tatínek hraje v České filharmonii. No. Jak to tam šlo? My jsme naštěstí, já musím říct, že to jako naši vyhráli absolutní jackpot v tom, jaký měli jako sousedy, protože sousedi pod náma, my jsme teda byli úplně nahoře, takže nad náma sousedi jako nebyli, tam už byla střecha a pod náma byli sousedi, jejich dcera studovala na konzervatoři taky, takže vlastně takový jako hudební vchod jsme tomu říkali u nás. A dole zase ještě byl soused, který hrál na elektrickou kytaru a vlastně všichni byli takový jako nikdo si jako vlastně nestěžoval za ty roky. Ale my jsme teda se snažili opravdu jako dodržovat takový jako určitý zásady, jako že třeba po 10. absolutně jako se nehrálo, jo, to že vždycky, a je pravda, že jsme teda hráli do 21:59 se hrálo a 22 prostě zavřít klavír. Ticho. A ticho, jako. Já už jsem to tady zmínila, když vám bylo 9 let, tak jste stál na jevišti s Josefem Sukem a se spoustou velmi slavných lidí a když jsem se dívala na ten dokument, co měl premiéru na Zlaté Praze, tak jsem si říkala, jestli ty obdařené děti, nechci říkat úplně zázračné děti, nežijou vlastně jako rychleji. V 9 na jevišti s Českou filharmonií, v 18 ve zkušebně s Jitzchakem Perlmanem, teď je vám 36? No, teď už mě bylo 37. Tak je vám 37. Už učíte, mentorujete, máte pocit, že ten váš život se odehrává nějak rychleji? Nebo je to jenom můj pocit? No, já si myslím, že to je spíš jako v charakteru toho člověka, protože já třeba jsem takovej, že já se snažím jako vyšetřit čas tam, kde se dá, jo, to znamená, že třeba se týká nějaký mobility nebo tak, jo, že já fakt jako jezdím vždycky tak, aby mě to vyšlo, abych přišel přesně jako na minutu, abych tam třeba nečekal zbytečně 10 minut, nebo jo, abych se někde jako nezdržel, ale to je, každý to má nastavený jinak, někdo chce přijít o hodinu dřív a prostě chce mít svůj klídek, jo, takže já takový klidnej moc nejsem v tomhle, takže já jsem vždycky jako jel takový ten rychlej způsob života už vlastně, třeba když jsem dojížděl na gymnázium, to mě bylo nějakých 11 let, jsem nastoupil na to 8letý a já jsem teda dojížděl daleko, protože my jsme bydleli na Praze 4 v Hodkovičkách a já jsem jezdil až na Žižkov na hudební gymnázium. A já jsem takový ten typ člověka, co fakt, já jsem si prostě dělal tabulky každý den a měřil jsem si čas prostě, jak rychle se dostanu jako do školy. Takže 121, dobrá Nika. No, 121, vy to znáte přesně. Já to bydlím. Takže já jsem jezdil, ale já jsem měl jako těch cest, já jsem měl třeba jako 8 variant, jo, protože ono jako dostat se z těch Hodkoviček na Žižkov je prostě na několik přestupů. Jo. Takže vy jste sestrojil Waze ještě předtím, takže než já jsem měl jako, a teď jsem prostě měl všechny zmapovaný, změřený a teď jak to vychází, jak to vyjde. A teď já jsem samozřejmě mezi všema těma přestupama jsem prostě běhal, já jsem vždycky běžel, jo, a prostě abych to měl fakt co nejrychleji, abych vždycky chytil, abych doběhl to metro nebo ty zavírající dveře toho autobusu. A jako můj rekord do školy byl nějakých 33 minut, jako od dveří ke dveřím, ale to bylo jako, že normálně ta cesta fakt zabrala třeba 45 až 50 minut, jo, někdy i hodinu, jako. A já jsem prostě fakt jako, já jsem nikdy jako do té školy nešel jako normálně, já jsem fakt prostě běhal, prostě to je takový můj způsob, jako. Tohle vám jako světoznámému houslovému virtuosovi jde i s třema dětma?
No, jako já pořád jako udržuju v takovém tom jako rychlým způsobu, ale trošku mám pocit, že to není úplně zdravý pro moje děti, jo, protože my vždycky jako dobíháme na, jako v podstatě na poslední chvíli, ale bychom tam jako byli na čas, jo, protože já jako nerad chodím pozdě, nebo když jdu pozdě, tak třeba ty 2-3 minutky, to se dá ještě jako omluvit a tak, jo. No a teď jako samozřejmě, teď člověk ty děti jako, jo, pohni, prostě hýbej se, jo, oblíkej se rychle, jo, trošku je jako, je to takový drill pro ně, jo. A někdy si říkám, že to možná není úplně vhodný, že oni potřebují ten svůj čas a ne každý je jako stejný jako já, jo, že každý to dítě je trošku jiný. Já to v nich úplně cítím, jakože třeba moje dcerka, ta je tak jako trošku po mně, ta furt se ptá, jako kdy tam budeme, za jak dlouho, a teď furt počítá ten čas, jo. A zase ti dva kluci, ty dvojčata, ty jsou takový, jako, a těm je to úplně jedno. Jo, takže jo, jako... A víte, na co budu myslet, až budu v 8 hodin očekávat nástup houslového virtuosa do Rudolfína, jo? Ne, ale třeba na konci... Takže já si to tak jako představuju, že v 8 na pódiu, to znamená za 5 minut 8 prostě. Ne, ale tohle jako třeba v tom profesním životě mám svoji rutinu, jo, to je jako, že když hraju nějaký koncert nebo tak, tak mám zase ten daný svůj čas, že chci být třeba tu hodinu dopředu před koncertem, abych se prostě převlík, abych si nějak rozehrál, abych prostě si udělal takovou tu svoji rutinu, jo? Abych si něco snět, abych měl energii a tak. Mm-hmm. Jo? Takže já to tak mám nastavený, prostě aby to tělo bylo v těch 8 prostě připravený úplně jako na 120%. Uchrání člověka pobyt ve světě vážné hudby před všeobecným úpadkem hodnot? Pardon, ještě to... co to bylo? To byla prudká změna rytmu, to musíte jako muzikant znát. Ne, já si myslím, že ta klasická hudba s sebou přináší určitý typ společnosti, která tu klasickou hudbu poslouchá, sleduje, někde až fanaticky. A tak nějak si myslím, že některé věci v tomhle světě se prostě nedějí, ale to je proto, že v tom světě nežiju a neznám ho. Že my tady na něčem frčíme, některé hodnoty opouštíme možná lépe a rychleji, než bychom měli. Já si tak nějak pořád myslím, že se to u vás neděje. No, teď... Jestli tam budu v bavlnce prostě před šílenstvím moderního světa, na to se ptám. No, jako ona ta samozřejmě třeba ta vážná hudba, jako... vyloženě tak jako vybízí k nějakému jako sklidnění a k zamyšlení a k takovému jako spirituálnímu, duchovnímu trošku zaměření. A proto si myslím, že třeba v tomhle je jako důležitý jako vzdělávat tu společnost. A to si myslím, že třeba tady my děláme docela dobře v Čechách, jo, že prostě funguje ten systém těch zušek. Jako i když to má svoje mouchy, tak je to prostě neuvěřitelně fajn a pevný systém, který je tady prostě roky. Pak tady máme ty skvělé instituce, jako je třeba ta Česká filharmonie, i ty jiný pražský orchestry, který se snaží nějak šířit tu osvětu a prostě s kulturou roste ta, já nechci říct jako vzdělanost, ale prostě kultura toho národa, jako jo, ta... Já nevím, no, já myslím, že jako nejsme na tom vůbec špatně tady, jo. To třeba člověk vidí v Americe mnohem větší rozdíly, tam jako opravdu klasická hudba je ta bavlnka, je ta prostě ta elitářská taková bublina trošku. A to ještě v Evropě naštěstí, hlavně v té východní, to třeba v západní, tam už to taky jako je hodně taková jako elitní záležitost, ale čím víc jsme jako na východ, tak tím víc vidíme i mladší publikum, jo, v sálech, což je prostě strašně dobře a je to fajn. Jo. V Americe, když hrajete pro koncert, tak víte, že průměrný věk publika je třeba 82 let. Já jsem samozřejmě plácnul tady nějaký číslo, což neberte ale... vážně, ale jako je ten rozdíl jako ohromně viditelný, no, v tomhle tom. Ale v podstatě odpověď na moji otázku, jestli uchrání, tak asi částečně uchrání. No, ano, já si myslím, že jo, že to
ano, je to takový držák. Houslový virtuos Josef Špaček, dneska host Radiožurnálu. Jestli někdy v České televizi narazíte na dokument Dobře naladěný virtuos, nebudete litovat, když se na něj podíváte. Josefe, děkuji moc krát za návštěvu, za upřímnost, za smích a ať se vám daří. Děkuji moc, hezké ráno. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se daří i vám.